Haló? Kde jsi? Ahoj, Dané, jsem v Barokštatu. Barkoš, kde? To je nějaké město nebo co? Doufám, že tam ten chlápek, co ho hledá, žije a že už se brzy vrátíš domů. Vypadá to na obrovskou univerzitu s překrásnou stanicí voliérou. Kdybys jen mohl vidět. Všude jsou samé stromy a ptáci, je to tu tak zvláštní. To by mohlo být skvělé místo na dovolenou, takže vrátíš se už brzy? Nejspíš ne. Víš, ten vlak, co v něm cestuju, má nějaký mechanický problém a jen kvůli němu jsme tu museli zastavit. Museli? Myslel jsem, že jsi tam sama. Kdo je tam s tebou? Oskar, je to strojvůdce. Tak ty už se zahazuješ i z mechaniky? Prosím tě, Dane, chováš se jak malý. Oskar je automat. Vyrobil ho Hans Vorarlberg, to je ten muž, kterého hledám. Ale není to jen tak obyčejný starý robot. Chová se jako intelektuální komorník, jestli mi rozumíš. A taky je hrozný puntičkář. Kate, nevím, co se to s tebou v té Evropě děje, ale nemyslíš, že už je na čase vrátit se domů? Ale vždyť jsem ještě pořád nesplnila svůj úkol. Doháje s úkolem. Nechápu, proč si ten případ vůbec brala. Kdybys to zabalila už ve Valadilén, nebyli bychom teď v tomhle maléru. My? Pokud je tu někdo v maléru, pak jsem to já. A mezi tím, co tu trčím v podivných městech, tak ty, drahoušku, si pohodlně dřepíš doma na zadku. Pokud se pamatuju, tak jsme my proti mému odjezdu nic nenamítali. Ale to jsi mluvila jen o dvou nebo třech dnech, Kej. Zkus se dostat do mé kůže. Do tvé kůže? Nejenom, že se musím dostat do tvého diáře, ale taky už i do tvé kůže? Když už jsme u toho, přeje si pan, abych se mu dostala ještě někam jinam? Zavolej mi, až se uklidníš. Byla jsem naprosto klidná, než si zavolal. Chtěla jsem jen, abys mě trochu povzbudil a ne abys mnou opovrhoval. Žádám toho snad příliš? Víš, někdy dovedeš být pěkně sobecká. Od tebe to sedí, zlato. Hanzi, mám pro tebe moc špatné zprávy. Táta nám zemřel. Opustil náš svět ve spánku minulou neděli. Je mi to teď samotné moc smutno. Od chvíle, co si odešel, to s tátou šlo od 10 k 5. O všechno jsem se musela starat já. O domácnost, o továrnu, o zaměstnance, o zákazníky, prostě o všechno. A teď, víš, vlastně ani nevím, za koho nebo za co vůbec bojuji. Časy jsou těžké a ta proklatá válka ničí vše, co jí stojí v cestě. Automaty už dnes nikoho nezajímají. Myslím už jen na tvůj návrat a pokud se doopravdy vrátíš, přeměním továrnu v hotový palác, hodný tvého geniálního talentu. Dávej na sebe pozor, bráško. Mám tě moc ráda. Anna. Všechno v pořádku? Ano, Kate Walkerová, nemohu se dočkat, až opět vyrazíme na cestu. Oskare, jestli mi teď řekneš, že ještě něco chybí, tak... Vše je připraveno. Usaďte se, Kate Walkerová, vyrážíme. Tak, fajn. Thank you.
co to tam provádíš, Oskare? Je nezbytné, abychom vyhověli železničním a celním předpisům, Kate Walkerová. Oskare, nemyslíš, že už bys měl s těmi svými nicotnými detaily jednou provždy přestat? Abychom se dostali za zeď, potřebujeme povolení k odjezdu, Kate Walkerová. No a kde ho mám podle tebe sehnat? Na strážním postu obvykle najdete nějakou osobu, která je oprávněna takové povolení vydávat. Oskare, nemyslíš, že už jsme tady ztratili času víc než dost? Měla jste více spěchat s nalezením natahovacího zařízení, Kate Walkerová. To je ale drzost. Sám si mi odmítal s čímkoliv pomoct a tvoje pomoc pro mě mohla být neocenitelná. Naprosto souhlasím, Kate Walkerová. Kdybys nebyl tak posedlý všemi možnými předpisy a postupy, nebyli bychom teď v tomhle průšvihu. Tím si nejsem zcela jist, Kate Walkerová. Oskare, prosím. Co kdybychom nastoupili do vlaku a prostě odsud odjeli? Co ty na to? Souhlasím, Kate Walkerová. Ale až mi ukážete povolení. Nepředpokládám, že bys mi s obstaráním toho povolení nějak pomohl, co? Vaše hypotéza je naprosto přesná, Kate Walkerová. Dobře, prozatím naschle, Oskare. Ano, Kate Walkerová. Haló? Kate, jsi to ty? Co se děje? Konečně se mi podařilo natáhnout mechanický vlak a doufám, že mě odveze za Hansem Vorarlbergem. Měla jsem nějaké vyřizování s párečkem fakt divných námořníků. Nejspíš mě obrali. Ale teď mi stojí v cestě tahle obrovská zeď. Něco jako velká zeď v Číně. Měla bys ji vidět, je přímo monstrózní. O tom já ale nemluvím. Chci vidět, co se děje s Danem. Co máš na mysli? Narazila jsem na něj v kavárně u Blaštovky a řekla mi, že jste se pohádali. To je trochu přehnaný výraz. Sice to mezi námi trochu vřelo, když mi posledně zavolal, ale to je všechno. Není třeba z toho dělat vědu. To taky nechci, ale Dan nevypadal moc dobře. Naopak, připadá mi, že je úplně na dně. A podle čeho si to poznala? Však víš, když mu vlasy přepadnou přes čelo, zamlží se mu oči a smrskne se mu obočí. Tak toho jsem si nikdy nevšimla. Možná jsem zašla až příliš daleko, ale on měl takové svatouškovské řeči o kůži, že jsem se prostě nemohla udržet. To bude tím případem, mám ho plnou hlavu. Chtěla jsem po něm jen trochu soucitu. Jasně, když ne jeho, máš alespoň můj. Takže co se tam děje? Jak už jsem říkala, postupuju, ale zatraceně pomalu. Tenhle Hans Vorarlberg mě začíná den ode dne víc a víc zajímat. Fajn, aspoň se tam nenudíš. Tady v kanceláři je to děs. Každý den je tu taková otrava. Bez tebe tu není žádná legrace. Když se konečně vrátíš? Snad už to nebude dlouho trvat. Hele, už budu muset končit. Uvidíme se brzy. Zase mi zavolej. A příště buď Dana mírnější, jo? Pokusím se. Přeji vám dobrý den, pane. Kapitán Malatesta, vrchní velitel správy Velké zdi, k vašim službám, madam. Jmenuji se Kate Walkerová. Byla jsem pověřena jistou právní firmou, abych našla muže, který má údajně žít na Sibiři. To je ale zvláštní úkol.
podstoupit takové riziko jen kvůli tak nicotnému cíli? Kapitáne, abych pravdu řekla, vaše nesmírné úsilí, které věnujete hlídání této nesmyslné zdi, se mi taktéž zdá naprosto nicotné. Teď bych se měl cítit uražený, slečno. Ale odpouštím vám, protože jste velmi mladá a neuvědomujete si, jaké nebezpečí na vás ve světě číhá. Abych mohla pokračovat ve své cestě na východ, potřebuji propustku k překročení zdi a bylo mi řečeno, že mi ji můžete dát jedině vy. To je pravda. Vydávání propustek je skutečně součástí mé práce, ale v tuto chvíli vám bohužel žádnou vystavit nemohu. Za zeď totiž nesmím nikoho pustit. A proč? Je to příliš nebezpečné. Obzvláště pak pro dámu, jako jste vy, která cestuje bez doprovodu. Nebezpečné? Co tím přesně myslíte, kapitáne? Nepřátelé, slečno. Nepřátelé. Už je sleduju dalekohledem několik let. Tam v dálce číhá jeden jezdec na koni a bezesporu je to zvěd nepřátelské armády. Musím být na nejvýš ostražitý, protože nás v jednom kuse špehuje. Určitě musí tušit, že už o něm vím, chápete? A dokud ho nepřestanu pozorovat, nedovolí si na nás zaútočit. Jste si tím jistý? Prosím, přesvědčte se sama. Nevíte, kde bych našla člověka, co se stará o tu velkou bránu? Žádný člověk, co se stará o tuto velkou bránu, neexistuje, slečno. Já sám jsem jediným strážcem brány už od roku 1968, kdy jsem tento post převzal od nadporučíka Malatesty, mého vlastního otce. V tom případě byste mi mohl vysvětlit, jak mechanismus brány funguje. Připadá mi totiž hodně složitý. Ale vůbec ne. Pro toho, kdo si udělá čas a přijde na kloup jeho překvapivě jednoduché logice, je to hračka. A když se tak dívám na vaši lokomotivu, speciálně pro vás by to neměl být žádný problém. Proč si to myslíte? Jakmile jsem vaši impozantní lokomotivu zhlédl, řekl jsem si, bože, takový stroj mohl vymyslet jedině Hans Vorarlberg. A věřte mi, že vím, o čem mluvím, slečno. Protože právě on vynalezl jedinečný mechanismus této brány. Byl to jeho poslední výtvor tady v Brechtštatu. Takže vy znáte Hanse Vorarlberga? Ne, tedy myslím ne osobně. Když žil v Brechtštatu, byl jsem ještě malé dítě. Otec mi ale o něm hodně vyprávěl a tak jsem věděl o všech jeho vynálezech. Zanechal tu po sobě v skutku obrovské množství věcí. Ano, já vím. A jak tak vidím, talent ho neopustil ani po letech. Jak se mu vlastně daří? To netuším. Vlastně ho sama hledám. Pátrám po něm kvůli jeho dědictví a věřím, že mě za ním jeho vlak doveze. A proč ne? Jeho vynálezy byly vždycky plné překvapení. Nebude vám vadit, když se vzdálím, kapitáne? Prosím, madam, naschledanou. To je zvláštní. Žádného kozáckého jezdce nevidím. Jenom uschlý strom uprostřed holé planiny. Chudák kapitán má asi dost špatný zrak. A heleďme se, rozbité brýle. Pokud patří kapitánovi, pak má evidentně problémy se zrakem. Pane plukovníku. Jsem jen kapitán, slečno. Ale máte čest a odvahu skutečného plukovníka. Lichotíte mi. Na neštěstí se obávám, že my pohraniční vojáci jsme vojenskou správou často opomíjeni. Ale to je nespravedlivé. Já s vámi plně soucítím, kapitáne. Zapomeňme na chvíli na naše starosti a připijme si na znamení našeho přátelství. To bych vážně moc rád, slečno, ale předpisy mi to přísně zakazují.
ale jedna malá sklenička vína přece nikomu neublíží. A nikdo se to nemusí dozvědět. Říkáte vína, slečno? Přiznám se, že mě přivádíte do rozpaku. Ale no tak, kapitáne, jen malou skleničku. Ujišťuji vás, že je výborné. No, když jinak nedáte. Tady, vezměte si sklenku. Na vaše zdraví, kapitáne. A na vaše, slečno. Už je to opravdu dlouho, co jsem pil víno v tak příjemné společnosti. Musím uznat, že je skutečně výborné. Vidíte, ani by vás nenapadlo, že pochází tady z Barokštatu. Vyrábí se z amerzonských pralesních sauvignonských hroznů, které pěstují na zahrádce vedle stanice. Ale. A vedení univerzity si to nechává pro sebe? Poslyšte, kapitáne, je nezbytně nutné, abych pokračovala v cestě na východ. Na to nesmíte ani pomyslet. Jak už jsem říkal, je to velmi nebezpečné. Nepřátelé nás stále špehují. Možná váš kozácký jezdec není tak docela tím, za koho jste ho považoval. Možná je to jen starý strom, zkroucený do podobného tvaru. Měl byste se na něj znova podívat. Jeden nikdy neví. No tak, kapitáne, udělejte to pro mě. Tak dobře, ať je po vašem. Udělám tento ústupek něžnému pohlaví, přestože mi to připadá naprosto absurdní. Neuvěřitelné. Jak je to možné? Co to je za kouzla? Jak jsem se jen mohl tak dlouho plést? Ten nepřítel byl jen obyčejný strom. Bože, to je ostuda. Tak zlé to zase není, kapitáne. Chybovat je lidské, ne snad? Strom. Nic než suchý strom. Vzmužte se, kapitáne. Všechno je v pořádku. Teď už vám nic nebrání vystavit mi povolení k odjezdu, že ne? Jistě, samozřejmě. Žádné nebezpečí už nehrozí. Celé ty roky. A najednou je kozák pryč. Už není koho pozorovat. Kapitáne, měl byste z toho mít radost. Alespoň už nemusíte trávit celý svůj život tady na věži. Cestovní ruch se tu znovu objeví a vy se budete moct věnovat svým obvyklým povinnostem, jako například vydávání povolení k odjezdu. Máte pravdu. Hned vám to povolení podepíšu. Tisíckrát se omlouvám, slečno. Tady je. Děkuji vám, kapitáne, a mějte oči otevřené. Slečno, mohlo by to prosím zůstat jen mezi námi. Pochopte, kvůli mé cti. Máte mé slovo, kapitáne.
ztracené povolení, Oskare. Doufám, že vyhovuje tvým předpisům. Ano, vyhovuje. Zde je vaše jízdenka. Přeji vám šťastnou cestu, Kate Walkerová. Přeji vám šťastnou cestu, Kate Walkerová. Takže už můžeme konečně vyrazit? Nejenže můžeme, my musíme. Uvědomujete si vůbec, jaké už jsme nabrali zpoždění, Kate Walkerová? Jízdenku, prosím, Kate Walkerová. Tady je, Oskare. Jak si přejete, Kate Walkerová? A teď se prosím usaďte na své místo, Kate Walkerová. Ano, Oskare, hned to bude.